Má rodina byla během mého dětství jako kapka vody v nekonečném oceánu. Nikdy jsme nezůstávali na jednom místě příliš dlouho. Usadili jsme se až na Rhode Islandu, když mi bylo 8, a tam bydleli, dokud jsem nezačal chodit na kolej v Colorado Springs. Většina mých vzpomínek se sice váže k Rhode Islandu, ale vím, že kdesi hluboko v paměti se nachází i vzpomínky na mnoho domovů, kde jsme žili předtím. Většina z nich je nedůležitá, jako hra na schovávanou s kamarády na zadním dvorku domu v Severní Karolíně. Stavění voru, abychom se mohli plavit na říčce za domem, který jsme si pronajímali v Pensylvánii a tak podobně. Ale je tu i několik křišťálově čistých, jako by se staly včera. Stále přemýšlím, zda se nejednalo o pouhé zlé sny, kterými jsem trpěl při nemoci toho jara, ale ve skrytu duše vím, že to bylo reálné. Tehdy jsme bydleli na kraji města New Vineyard ve státě Maine s populací něco přes 600 obyvatel. Měli jsme ohromný dům, i když my byli jen 3. Nacházely se tam místnosti, které jsem ani za těch 5 měsíců, co jsme tam bydleli, nikdy nenavštívil. V jistém smyslu to bylo mrhání prostorem, ale byl to jediný dům, který se tam tehdy pronajímal a otec ho chtěl, protože to měl jen hodinu cesty do práce. Den po mých 5. narozeninách jsem dostal horečku. Doktor řekl, že jsem měl mononukleózu, což znamenalo žádné hraní se s kamarády a ležení v posteli další 3 týdny. Nebyl to zrovna příznivý čas být nemocný, právě jsme se balili a měli jsme se stěhovat do Pensylvánie, takže většina mých hraček už byla v krabicích. Pokojíček jsem měl takřka prázdný. Matka mi nosívala zázvorový čaj a nějaké knížky, které se staly po celou tu dobu mou jedinou zábavou, i když pocit nudy jsem i tak měl často. Nepamatuju si přesně, kdy jsem pana Velkohubku potkal poprvé. Myslím, že to bylo po týdnu, co jsem byl marod. První, na co jsem se té malé příšerky zeptal, bylo, jak se jí jmenuje. Pověděl mi, že pan Velkohubka, protože měl široká ústa. Ve skutečnosti, v porovnání s jeho tělem, toho měl velkého více. Oči, uši a vůbec celou hlavu, ale ústa byla ze všeho největší. Vypadáš jako Mončičák, řekl jsem mu, když zrovna listoval v jedné z mých knih. Zarazil se a nechápavě na mě pohlédl. Mončičák, co je to Mončičák? Zeptal se. Víš, to je hračka, taková chlupatá s velkýma očima. Můžeš se o ní starat jako o skutečný zvíře. Pokrčil jsem rameny. Aha, podivil se. Ale ty nic takovýho nepotřebuješ. Žádná hračka ti nenahradí opravdovýho kamaráda. Pamatuji, že pokaždé, když moje matka vešla do pokojíčku, aby mě zkontrolovala, pan Velkohubka zmizel. Až později mi vysvětlil, že nechtěl, aby ho rodiče viděli, že by mi určitě zakázali si s ním hrát. První dny jsme toho moc nedělali, jen se koukal do mých knížek, fascinován obrázky a příběhy, které v nich byly napsány. Asi 4. den ráno mě uvítal se širokým úsměvem a živí o jedné hře, kterou bychom si mohli zahrát. Musíme ale počkat, až se na tebe přijde podívat tvoje maminka. Pak teprve můžeme začít, protože nechci, aby nás viděla. Je to tajná hra. Když mi matka donesla nějaké další knihy a limonádu a odešla, pan Velkohubka vylezl spod postele a zatahal mě za ruku. Řekl, že musíme na chodbu a do pokoje na jejím konci. Zarazil jsem se, protože mi rodiče výslovně zakázali vylézat z postele bez jejich dovolení, ale pan Velkohubka byl neodbitný, dokud jsem nakonec nesvolil. Ten pokoj byl prázdný, ani tapety v něm nebyly. Pouze jedno okno hned naproti dveří. Pan Velkohubka se k němu rozeběhl a otevřel ho. Pak mi pokynul, abych se vyklonil a vyhlédl ven. Byli jsme v 1. patře, ale hned pod oknem se nacházel sráz z kopce, na kterém dům stál. Rád si tady hraju na představování, vysvětlil mi. Představuju si, že pod oknem je velká trampolína, na kterou když skočím, odrazím se zase zpátky. Zkus to. Bylo mi tehdy 5 let a měl jsem horečku, takže jsem nad tím zase až tak moc nepřemýšlel. Vykoukl jsem dolů a řekl, že by to byl velký skok. Pan Velkohubka mě začal přesvědčovat, že to je na tom právě ta sranda.
Bylo by to o ničem, kdyby to nebylo vysoko, že to bychom mohli jinak na té trampolíně skákat běžným způsobem. Pohrával jsem se s tou myšlenkou, jak bych padal a pak se odrazil zpět, ale naštěstí nakonec převládl strach. Řekl jsem, že to zkusíme jindy, že nevím, jestli mám dostačující představivost, že bych se mohl zranit. Výraz pana Velkohubky se pokřivil a zavrčel, ale jen na moment. Zlost ustoupila zklamání. Když myslíš, řekl a zbytek dne strávil pod postelí tichý jako myška. Dalšího rána pak přispěchal a v packách držel malou krabičku. Řekl, že mě chce naučit žonglovat a že mi přinesl něco, s čím si to budu moct natrénovat. Pohlédl jsem do té krabice a spatřil, že je plná nožů. Vykřikl jsem, že mě rodiče přerazí, až zjistí, že mám v pokoji nože, věci, kterých se nesmím ani dotknout, že dostanu výprask a zaracha na rok. Pan Velkoubka se zamračil a smutně řekl, že je to přece sranda si s nimi žonglovat a že chce, abych to zkusil. Odstrčil jsem tu krabici s tím, že je nebezpečné si házet s noži. On si ji tedy nechal a opět zalezl po zbytek dne pod postel. Začal jsem přemýšlet, jak často tam býval. Následně mě začal po nocích budit, že venku pod oknem je nová velká trampolína, kterou ve tmě nemohu vidět. Vždy jsem ho odmítl a snažil se dál spát, ale byl neodbytný. Kolikrát zůstával u mé postele až do rána a přesvědčoval mě, abych skočil. Hrát si s ním už nebyla sranda. Jednoho rána se za mnou stavila matka a řekla, že už můžu chodit ven. Myslela, že mi čerstvý vzduch prospěje, zejména co jsem byl tak dlouho zavřený doma. S radostí jsem si obul tenisky a vyrazil na zadní verandu, kde jsem konečně pocítil sluneční paprsky ve tváři. Pan Velkohubka tam už však na mě čekal. Řekl, že mi chce něco ukázat. Musel jsem se na něj zatvářit ošklivě, protože okamžitě dodal, že slibuje, že je to bezpečné. Následoval jsem ho po jelení stezce, která vedla do lesa za domem. Na jeho okraji mi řekl, že ta cestička je důležitá, že na konci má mnoho kamarádů mého věku. Když jsou připraveni, tak je tam zavede. Já prý zatím připravený nebyl, ale doufal, že jednoho dne tam se mnou půjde. Když jsem se vrátil domů, přemýšlel jsem, co za místo se tam za lesem může nacházet. 2 týdny poté, co jsem poprvé potkal pana Velkohubku, jsme naložili poslední krabice do stěhováku. Seděl jsem na sedadle spolujezdce vedle svého otce a byl připraven na dlouhou cestu do Pensylvánie. Zvažoval jsem, zda to panu Velkohubkovi říct, že se stěhujeme, ale i v mých 5 letech jsem pociťoval, že i přesto, co mi povídal, jeho záměry nebyly dobré. Proto se mu náš odjezd zatajil. Ve 4 hodiny ráno jsem tedy seděl s otcem v nákladňáku. On doufal, že na místo dorazíme před obědem následujícího dne, k čemuž mu měla dopomoc zásoba kávy a energetických nápojů. Zeptal se, jestli na mě není příliš brzo. Já zakroutil hlavou a opřel si hlavu o okýnko, doufaje, že ještě stihnu usnout před východem slunce. Pocítil jsem otcovu ruku na rameni a uslyšel, jak mi slibuje, že už je to poslední stěhování, že jakmile ho v práci povýší, usadíme se a já si budu moc najít kamarády. Otevřel jsem oči v momentě, kdy jsme vyrazili a spatřil siluetu pana Velkohubky v okně mého bývalého pokojíčku. Stál tam nehybně, dokud jsme nezatočili na silnici. Pak mi smutně zamával s nožem v ruce. Já mu naspět nezamával. Po letech jsem se do toho města vrátil. Ten pozemek byl prázdný, až na základy domu, který před časem vyhořel. Já se vydal po té jelení stezce, kterou mi pan Velkohubka tehdy ukázal. Měl jsem takové zlé tušení, že na mě vyskočí někde spoza stromu a vyděsí mě, ale on byl určitě pryč spolu s tím domem. Ta cestička končila na místním hřbitově. Všiml jsem si, že se tam nacházelo až příliš náhrobků, patřících malým dětem.